Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Vítejte na Houseboatu, jsem kapitánem této talk show a jmenuji se Petr Horký. Už delší dobu nosím v hlavě plán na rozhovory, které tímto dnes začínají a mám z toho radost. Oč mi jde? Pořád si dost lidí myslí, že podnikatelé jsou snad nějací pistolníci nebo že prostě měli štěstí a spadlo jim to všechno samo do klína. Představa, že každý úspěch má v pozadí dlouhodobou práci a nejistotu, se moc nenosí. Chci představit některé velké české podnikatele jako lidi z masa a kostí, jako odborníky. Chci představit jejich vize, plány, hodnoty a myšlenky, abyste si pak sami mohli udělat obrázek a hlavně, abyste se mohli nechat inspirovat. Poslechněte si rozhovor s majitelem a budovatelem jednoho z největších českých love brandů, s Janisem Samarasem, majitelem Kofoly a řady dalších značek. Rozhovor má dvě části. První se věnuje současnému vedení společnosti, otázkám biznesu, přírodních zdrojů a také tomu, jestli jde skloubit udržitelnost a zisk. Druhá část, která bude pokračováním tohoto dílu, se věnuje víc osobním věcem, fungování v rodině a také tomu, kde vidí Janis Samaras základní podmínky potřebné pro fungování a úspěch. Jako obvykle připomínám, že každý like i odběr mě nejen potěší, ale také pomůže v internetových algoritmech. Pokud byste chtěli mít videa bez reklam a s předstihem, pokud byste chtěli mít vliv na výběr hostů a také pokud byste mě snad dokonce chtěli podpořit, pojďte na www.herohero.co/Petr Horký, kde mám vlastní kanál. A teď už si pojďte poslechnout, jak funguje jedna z největších a nejúspěšnějších českých firem. Janis, já tě vítám na Houseboatu. Děkuji, že jsi udělal čas. Ahoj, ahoj. Taky mám radost, díky za pozvání. Vážím si to. Když skočím o rok zpátky, tak to vyšlo vydání časopisu Forbes, růžové, jako růžová budoucnost, asi a tomu nadepsané Happy New You, jako šťastný nový vy, a tam byl rozhovor s tebou. Druhý rozhovor, který Forbes s tebou pořídil. Já nevím, člověk. No. A tam s tebou hovořili, tak jako na mě to působilo, jako, že byli takový jako zaskočení, že ten jako tvrdý, někdejší tvrdý biznes Samaras se změnil v takového jako až jako sentimentálního ezoterika. To je věkem. Tam přímo zazní otázka, že to zní ezotericky a ty říkáš, ale to je ezoterika, nebo to je ezoterické, protože se tam bavíte o nutnosti starat se o přírodu, o tom, co je ve vodě a jak se jako starat o zdroje. A vidíš i ty sám na sobě takovou nějakou změnu, že bys řekl, jo, fakt před 10 rokama to jsem byl jako ostrý chlapík a šlo prostě o procenta a teď se to celý otočilo. No, to nebylo tak, jako, ale těch 10 let jako asi, no jasně, že tam je změna. Ale já myslím, že to jako tak patří k životu, že mm-hmm. jo. Že tak člověk věkem získávají nové a nové zkušenosti, perspektivy a hodnoty se jakoby vybrušují a postupně jako člověk zjistí, že OK, tak ta hodnota ještě není. Je to dobrý, ale ještě to, a toto taky ne, a toto taky ne, tak nakonec jsou to ty většinou vztahy, že jo, k sobě, k lidem okolo, k prostředí, jo, tak to je asi to, co definuje spokojenost člověka. A jak jsi říkal, že jsi říkal, toto ještě není ono, toto ještě není ono, tak to jsi tam cítil jako, že nemáš to uspokojení, nebo nemáš to vědomí smyslu, nebo necítíš jako ano, tohle to je správné. Na základě čeho jsi řekl, toto ještě není ono? No, jako máš nějaké cíle, že ty tam doběhneš a zjistíš jako super, no ale co dál, mm-hmm. jo, a, mm-hmm. nebo proč, mm-hmm. jako a postupně zjišťuje, že nejde o ty cíle, ale jde o tu cestu a jak tu cestu jdeš, že, tak, a jak se přitom cítíš ty a to, ti všichni okolo a co tam na té cestě za sebou necháváš. To je, můžeme u toho chvilku ještě být, protože já tam, o co mi jde, co chci najít, co chci propojit a co mě přijde jako cenné, že ty bys to právě mohl jako říct nebo pojmenovat. I před chvilkou, jak jsme se bavili, tak ty jsi říkal ten pragmatismus, věřím, že ten pragmatismus si cestu najde, když jsme se bavili o tom plynu, aby se dostal do Evropy. A teď na jedné straně je právě pragmatismus a jako každodenní realita. Chodí ti zaměstnanci do fabriky, musí se jim nějak platit, musí se v té fabrice svítit, musí být suroviny, aby to fungovalo. To je prostě ryzí pragmatismus a můžeme si nad tím povídat, o čem chceme, ale když nebude výplata, nebude výplata. A vedle toho ty hodnoty, aby
aby si lidi rozuměli, že přemýšlíš o těch lidech kolem sebe. Daří se tohleto propojit jako na efektivní úrovni? No, podle nejlepšího vědomí a svědomí. Jako to se snažíš dělat, takže jo, jako nějak k tomu, jako prostě nejde být jenom idealista nebo jenom pragmatik, no, no, že jo, no. Takže hledáš tu cestu a teďka je otázka, jak to kdo má posazené. A tak to jo, máme všichni jo, nějak. No, no, a tak, tak jo, tak já myslím, že se to dá propojit. I kdyby to nešlo, tak idealistické firmy a společnosti asi by zkrachovaly brzo. A ty pragmatické konec konců taky, že jo? Protože když se vytratí jakoby nějaké jakoby jiné hodnoty, než to z toho řeckého zisk, slova, jako? To prahma, jako ta věc. Jako, že nejde jenom o tu věc, jako jde i o to kolem, že jo? Přesně o tu cestu, o tu filozofii a tak. Collins, myslím si, jmenuje ten pán, který dělal výzkumy u firem, aby v čem jsou hodnoty, mechanismy a pravidla firem, které vydrží 100 let a vydrží díl a vydrží růst a vydrží zůstat vysoko prostě v tom indexu těch nejvýš obchodovaných firem prostě na burze. A on došel k tomu, že ty firmy všechny musí mít i nějakou, jako on tam používá slovo ideologie, že musí mít prostě nějakou myšlenkovou filozofickou soustavu, která prostě i těm zaměstnancům říká, jasně, děláme to pro peníze, tak všichni se vezi čoří, ale taky ještě pro něco. No, a já si myslím, že se to vyvíjí. Jo, ta filozofie právě, jako, že to je jako dynamická záležitost. Že, a že se vyvíjí jakoby to vědomí celé té společnosti jako takové, pak těch firem a těch lidí v těch firmách. A že ta firma se musí vyvíjet s tím a ideálně jako vlastně pokud pomáhá nastolovat jako kdyby jako nová témata jako a víš, tahá to víš pořád, jo? Jako pomáhá to, samozřejmě nemůžeš se urvat, to je právě ten idealismus, když utečeš jakoby těm svým zákazníkům nebo zaměstnancům a myslíš si, že... To ještě někde. Ano. A když říkají, to je šéf toho, počkejte, on počkej. Řekne a pak se tady dohodneme, jak bude fungovat provoz. To se stává. Někdy se mi to taky stává, ale jo, takže to vlastně, já si myslím, že to je tak správně, jo. Jako, no. Že, a ta ideologie jako je takové škaredé slovo, ale jako je třeba mít nějakou soustavu, která nějakou takovou, jako co ti dává koty pořád. Co ti dává koty pořád? No, jako my osobně. Ono to určitě bude souviset i s tím, co pak dává smysl jako tvým firmám, nebo prostě tvýmu stylu vedení tvých firm. Co člověče, nad tím jsem nepřemýšlel, co mi dává koty pořád. Já. Tak získáváš zpětnou vazbu. Někde jsem slyšel, že tě tvoří, jako definuje jako člověka, nevím, těch 5-10 jako nejbližších lidí, se kterými máš vztahy. A oni ti dávají zpětnou vazbu, že jo, a nějak ti jakoby vlastně ti dávají ty koty, že jo, jo, jako vlastně to jako echolokace, jo, takže určitě jako ti nejbližší rodina, jako děti, žena a necháváš je vlastně a v té firmě jako... zase ti nejbližší, ti určitě ti dávají nějaké koty, no a potom jako to, co nasáváš z toho vnějšího prostředí pořád, jo, jako díváš se, kam to jde a vlastně vytváříš si na to nějaký názor. No, kam to jde? No, a jaký na to máš názor? Záleží, o čem my jsme se bavili, co kam jde. Já ne, ty jsi to zmínil, no, tak no, vlastně tak, jak... chci s tebe vytáhnout jako... Jo, tak my z těch témat, jako když se podíváme, a možná to tak zkusím uchopit víc ze široka, jako fakt se teďka, jako snad poprvé, včetně covid a ta válka teďka, jako přinesla jako ty největší geopolitické vlastně změny do života té firmy, snad poprvé. Jako, jo, že vlastně to takhle přímo zasahuje, abys mohl vůbec něco řešit, tak musíš přemýšlet nad tím, jako, co si tam někde myslí lidi, kteří tady tyto geopolitické změny jako nějakým způsobem iniciují a ovlivňují. Aby vlastně my jsme věděli, kam se pohneme. Jo? To třeba teď jsme to nějak řešili, že někdo mi říkal, já jsem připravený na to nejlepší,
nebo na to nejhorší, já počítám s tím nejlepším, nebo jak, jak se to říká, super, ale jakoby ten rozptyl se na mě jako tak zvětšil, že to nejhorší je od raket nad Prahou až po není plyn, nebo jo, jako, že ti napadnou, jo, není čím topit, je blackout, jo, tak je, s tím, to už se do toho života té firmy dá těžko jako propočítat, co s tím dělat, jo. Takže to jsou vlastně takové ty takové velké témata, které jsme doposavat my nemuseli řešit. A teďka se k těm tématům nějak musíme začít stavět jako racionálně. A samozřejmě tam jsou i nějaké emoce, že jo. A já si myslím, že to jako na jednu stranu je to velmi takové, vyvádí nás to z komfortu, protože ta jistota se dramaticky snížila. A zároveň vlastně nás to nutí diskutovat a vyjasňovat si postoje k otázkám, které jsme doposavat jako nemuseli moc řešit. To je právě to, co se mi totiž moc líbí a co jako i těžím nebo tahám z toho našeho povídání, že všichni diskutujeme. Všichni nějak jako, co se s tím světem děje, co si kdo myslí, proč se to děje, co to způsobí. A mám pocit, že obrovská množina lidí, kteří jsou striktně pragmatičtí, jako prostě, když nemáš plyn, nemůžeš fungovat, musíš se dohodnout, musí se to otevřít, musí to prostě sankce pryč a tak dál a tak dál. A pak je druhá skupina, kteří jsou striktně idealističtí, takový jako a hlavně, abychom se zpátky dokázali napojit na skutečné hodnoty. A mně přijde, že ve chvíli, kdy ty začneš přemýšlet, nebo ty přemýšlíš o odpovědnosti, udržitelnosti, budoucnosti, kam to směřuje, ale přitom máš prostě jako si podnikatel, si businessman, takže si jeden z mála lidí, který to musí řešit oboje. A tím se pohybuješ najednou v mezích možného. Že to nejsou dvě naříkající skupiny, které si stěžují, že se nemůže splnit nějaký jejich sen, ale že ty prostě víš, že stejně musíš učinit rozhodnutí potom ve finále. A že tvůj pohled na tu současnou dobu, to je hodnocení toho, co se teď děje, vlastně se prostě opírá o zkušenost a o praxi a o realitu. Jo, já si nemyslím, že jsem jeden z mála. Myslím si, že vlastně ti, kdo to doposavat nemuseli řešit, jsou ti, kterých se to vlastně kteří jsou ještě nějak přikrytí tím systémem před těmito vlivy, jo? Já nevím, nějaká část státních zaměstnanců třeba, jo? Nebo některé firmy, které mají zakázky buď úplně z jiné části světa, nebo zase od nějaké části státu, který to neřeší. Jo? Ale jinak to si myslím, že řeší dost jako lidí, kterých se to dotklo, ať už ekonomicky, anebo i fakticky. Jo? A jo, právě, že to je, jako můžeš mít jako různý pohled na ten svět a ten světonázor, ale vlastně pořád tam asi zůstává ten mix, jako že jako snažit se být maximálně lidský v rámci možností, které máš, to znamená pomoct a to nejenom těm lidem, jako uprchlým z války, ale i vlastně vlastním lidem, že jo, protože i vlastní lidi naši se dostávají do potíží díky té krizi. A zároveň, jako pokud chceš někomu pomáhat, tak musíš být pragmatický. Jo? První musíš pomoct sám sobě. To je základní pravidlo v letadle pořád. Jo? Když se sám dusíš, tak jako nemůžeš nikomu pomoct. Jo? Na polární výpravě, pokud budu pomáhat ostatním a sám se pak sedřu, tak to skončí tím, že jsem neschopen a všichni se o mě musí starat a tím skončí celá výprava. Jako to, přesně první se musím postarat o sebe, i když vás spoustě lidem to jako moc nevoní, mají pocit, že by se mělo jako začít tou obětí, ale to tak není. No? To s tebou souhlasím. No takže, jo, tak, že aby my jsme mohli něco dělat, musíme být taky v kondici nějaké, no. Takže to tak vnímám, jako, že až vlastně, jako, že takový ten idealismus, že je až jako trošku pokrytecký, jo. Protože asi zrovna se jich to nedotklo. Když se ti to dotkne, tak začneš být pragmatický trošku, ano, jo. Ano, to je přesně ono. Marně jako můžeš chtít někomu pomáhat, když jsi sám hladový, jo? To je prostě jako, jo. Takže tak to nějak jako vnímáme, jo, ten, ale ty jsi mě ptal, kam to jde, že vlastně. To jsi mi na tu první půlku odpověděl, díky moc, a ta druhá byla, kam si myslíš, že to směřuje, jak se ti to jeví? No, tak
vždycky všechno roste skrz krize. Jo? Mm, takže vlastně to vnímám přes veškeré to utrpení a to, tak co to jako jde vnímat, jako samozřejmě tak pozitivně. Jo? Jako, že to, jako už dlouho jsme se bavili a mnoho z nás se bavilo, že jako už ta společnost je nějakým způsobem jako, nechci říct rozežraná, je takové jako až vulgární, jo? Ale že nemá tu zpětnou vazbu, jo? Jako kdyby o těch hodnotách. Ale to rozežraná úplně neuráží, já mám pocit, že mnohdy. Ono se to kolem říká, jsme více nároková společnost, než společnost, která si je vědoma svých povinností. No, ono jako se to hodně jako říkalo ve směru k tomu životnímu prostředí, ale to taky jako není pro spoustu lidí úplně hmatatelné. Jo? Pro někoho, jo, kdo to té přírody vidí a sleduje ty změny a trápí ho to, tak jo, ale spoustu lidí jako vlastně jako to pro ně není dostatečná zpětná vazba, jak bych to řekl. Jo? Ale ta ekonomika jako už je pro většinu společnosti dostatečná zpětná vazba. Jo? A potom, když ještě nějaké jako takové jako masivnější utrpení takhle blízko, tak taky. Jo? Takže... A ta emoce začne být najednou driver té reakce nějaké. No, a ono se to i začne polarizovat. Jo? Někdo má jako úplně jako neočekávaně jiné emoce, než bys si zmyslel, ale i to je zpětná vazba. Jako si myslím, jo, pro tu společnost nebo pro nás, jo, a ne třeba ty lidi odsuzovat, jo. To má nějaký důvod, jo. Tohle je důležitá poznámka, jo. Být ochotní se spolu bavit. No to mě děsí nejvíc, musím říct. Mě taky, to musím říct, že z toho nevím, kdy to začalo, asi největší. A jako myslím si, nakonec asi, teďka mě to napadlo, jo, že nakonec, když se tak jako podívám, jako za sebe do té historie, jak si myslím, že fakt jako to fakt drivují asi ty sociální sítě, protože si myslím, že jako před 20 lety to takhle jako vypolarizované nebylo, jo? Že prostě když někdo se mi nelíbí, tak jako se vytvoří obrovský tlak jako dehonestující nějakou část, jinou část té společnosti, protože mají jiný názor na něco. Jo? Jako to je samozřejmě obrovský téma úplně samo o sobě. Prostě no, ta vnitřní dynamika té společnosti, která se fakt odděluje a rozděluje. A člověk má pocit, že jakoby s každým dalším politickým tématem nebo existenčním tématem se ta vzdálenost ještě zvětšuje, že to ještě jde dál. Představuji si, že podnikatel ve tvé pozici si může říct jasně udržitelnost, zodpovědnost. To je těžký, aby přitom člověk byl taky jako nějak ekonomicky výkonný nebo v kondici, abych použil to slovo, co jsi říkal ty. A tak se to dá řešit tím, že se teda vezme třeba jeden provoz a tam si jako udělám dobře. Tam si zainvestuju tu udržitelnost, ekologičnost a řeknu si dobře, když to nebude vydělávat, tak to nějak prostě jako zadotuju. A ty ostatní, ale ty už jako musí makat a tam se jako hodní dělat nebudem, protože tady se musí vydělat peníze. Máš to takhle? A nebo se ti to daří jako rozprostřít do celého podnikání? No, tak to tak je návodné, jo? Ty jsi tak vyobrazil, že ten první postup je tak škaredý. Mám to všude a já, ne, já si ne, budu na to konto ptát, jako jestli to jde nebo nejde. My se vlastně, jako vlastně ta snaha naše je vlastně celý ten business model jako posunout. Jo? Takže vlastně, jako, aby to, takže to musí být všude. Jo, tak, ale musí to být součást toho business modelu, jakože to není něco, co někdo zadotuje, aby to tam bylo, jako právě ta výkladní skříň, jo, ale jak vlastně postupně každým krokem jako upravovat a učit se ten business dělat tak, aby to takhle fungovalo ekologičtěji, smysluplněji pro tvoje zaměstnance, pro tvoje zákazníky, jo? A zároveň to bylo atraktivní, že jo? Pro toho, kdo to za to má zaplatit nakonec. Jo? No to právě, já si myslím, že hromada lidí si myslí, že prostě udržitelnost nikdy nebude ekonomicky výkonná. Že prostě buď mám firmu, která vydělává peníze, anebo jsem idealista a vyhazuju peníze za to, abych byl udržitelný. Já si myslím, že to je zase s vývojem jakoby vědomí toho, té společnosti, jo. Jo, že
nejde se urvat a být mega udržitelný za cenu toho, že to nikdo nechce zaplatit. Takže to určitě není cesta, ale cesta je jako krok po kroku měnit ty svoje jednotlivé postupy ve výrobě, v tom, jak nakupuješ. Prostě těch, to jsou fakt tisíce jako změn, které jako, ale jako nejsou ve váku, takže dávají nějakou zpětnou vazbu zase tvojím lidem, tvojím zákazníkům, těm, co to kupují nakonec, to, ten produkt. A tím měníš tu společnost, jo? A posouváš tu hranici výš, takže jako to, co třeba by bylo akceptovatelné před 30 lety, že něco vyhazuješ někam na skládku, tak už dneska akceptovatelné není, a je to norma. Takže vlastně zvedáš tu hranici a je to norma a je samozřejmě zaplatit za to, o maličko, že to musí, že se, ano, že za to, že to je jako udělané líp vlastně. Ano, jo? Ano. Takže, jak, protože to samozřejmě něco stojí v tom obecném měřítku, ale dlouhodobě jako vlastně ochota lidí jednak za to něco zaplatit, protože za to mají zase jako zdravější, ekologičtější produkt, lepší životní prostředí a vlastně i dobrý pocit. Jo, jo, tam taky hrajou. A emoci, tak, takže to není jako vyhazování peněz. Takže já se zeptám konkrétně, Cirkulka, vratné lahve, které si zavedl vlastně do Kofoly, funguje to? Je to jako ekonomicky efektivní nebo aspoň neztrátové? Je to, funguje to, vydělává to asi o něco v tuto chvíli jakoby na lahev míň než v plastovém obalu. A spíš teďka řešíme to, že není sklo teda. Ale kdyby bylo sklo, tak se to rozvíjí a posouvá. Jo, posouvá se to postupně. A jako určitě to, ta zákaznická skupina se zvětší do nějaké, do nějakého, já nevím, 10%, 10, 15, 20, jo. Nebude to 100, ale bude to pro určitou skupinu zákazníků. Jo, jo. Další téma, když ses rozhodl, že chceš, abyste vyráběli sami svoje vlastní ingredience a materiály, které jste vozili, třeba snad až z Japonska nebo odkud prostě ze světa, to bylo taky vedeno tou ekologií, aby nebyla ta uhlíková stopa, nebo spíš soběstačností, abys věděl, že prostě si vystačíte sami s tím, co prostě sami vyprodukujete? To bylo taková romantická... Fakt? Jo? Ano, takové romantické přání, aby nám zase ta fabrika voněla po bylinkách. Jo, takže tak to byl vlastně fakt jako takový ten... Fakt? Takhle? Takhle. Jo. A zavoněla? No zavoněla, jasně. A stálo to strašný prachy, a nebo to zase na sebe nějak vydělalo tím, že to někde už jinde to ušetřilo? Už to vydělává na sebe, jo, jednoznačně. Vlastně celé nás to zavedlo někam, jo. To je ta cesta právě jako pěkná. Že ty nevíš, kam to vede úplně, jo? Jako, ale stalo to spoustu jako energie spíš, jako těch nejlepších lidí, aby vlastně zjišťovali, jak vlastně ty extrakty, to byly extrakty bylin do rajce zejména, jo? Pak to bylo teda i do kofoly a dál, tak my jsme se naučili vyrábět, pak nakupovat ty byliny, jo, teďka už i pěstujeme ty byliny dokonce, jo. Právě, to se uzavírá, jo. Že jo, v Rájecké dolině, pokud vím, a teď ano, mě oprav, že, no, radši to nechám říct tebe, jako, vy jste skoupili snad ty pozemky nebo Rájeckou dolinu, ne. Tak pronajali? No, my jsme se, jako tam jsme jako se snažili ošetřit víc věcí naraz, jako vlastně ta motivace byla ochránit jako kdyby tu Rájeckou dolinu před znečištěním. Z ní těžíte vodu. Jo, protože tam vlastně máme zdroje vody na Rájec, takže před zemědělským znečištěním, takže jsme řešili se zemědělci, aby nechemizovali, aby používali jako organiku, bio, nejjednodušší bio je pro ně samozřejmě pastvina, takže tráva. Jo. A pak jsme teda došli k tomu, že by mohli tam i pěstovat ty byliny. No, takže vlastně už nám pěstují ty byliny, v tom biorežimu my je umíme zpracovat a vlastně dát je do toho nápoje. Takže vlastně ta rájecká voda s bylinkama,
tak je vlastně ty byliny jsou vypěstované v tom místě. Mm. Jo. Ale to si taky musel nějak zainvestovat. No a my jsme jako něco tam máme pronajaté, nějaké pozemky, něco jsou naše, na něco pěstují na našich pozemcích a něco prostě jenom jsme dohodnutí, že pěstují. A zase vydělá to na sebe, tenhle ten přístup? Jo, toto už to, jako začátku samozřejmě roky nevydělávalo, některé se vyhazovaly ty šarže, protože to jsme neuměli vyrobit. Jo, první jsme měli dodavatele, který to zpracoval pro nás, pak jsme zjistili, že on to neumí, tak jsme si to museli naučit sami. Jo, najít si lidi, kteří nás to naučí, ale vlastně jsme se vrátili takhle pospátku až k tomu, že my jsme koupili Leros díky tomu, jo, který vlastně kdysi dodával... Prodejce bylinných čajů. Ano, ano, který kdysi ty byliny dodával do kofoly ještě v hlubokém socialismu, takže se tak úplně zázrakem uzavřel kruh. Jo. Jo, takže ten Leros tam dneska vlastně s těmi zemědělci to pěstuje, suší, zpracovává do nějakého stavu a my z toho pak děláme extrakty. A jo. I z toho vyrábí čaje teda i z těch bylin. To se vždycky tak nějak jako smixuje, jako že zrovna v tu chvíli náš jako dlouholetý bývalý kolega něco dělal s bylinama, jo, a chtěl dělat a přišel a řekl, hele, tam to se prodává. My jsme řekli, no jasně, no tak my to tady se snažíme nějak pížlat a tam je obrovský kus know-how a základny, na které se dá stavět. Takže tak nějak jsme jako došli k Lerosu, jo. Že vždycky to je vlastně takové to, něco děláš a najednou se otvírají ty okna, že jo, do kterého buď skočíš nebo neskočíš, ale jako to je vlastně to nejzábavnější na tom, jo, že nevíš. Jako ty jdeš a najednou jako, to je jak v nějaké hře počítačové skoro, jo? Že tady je to okno a jako jo, je to správné, mám tam vlez, jako jo, a mám, nebo tady toto. A vlastně, a to asi je to nejdůležitější, jo? Které je to správné, jo? Nebo které je to, které tě nejvíc volá jako a povede tě dál. Jako. Protože to pak samozřejmě otevírá úplně jiné další obzory, cesty, ano, jiná přesně. Příští okna, jiná ano, příští rozhodnutí. Ano. To pak jako určuje, jak řekl na Stanfordu Steve Jobs, jenom když se podívám zpátky, tak to vypadá jako jasná cesta. Ano, ale vlastně. Dopředu není jasný ani pomalu ani jeden další krok. Jakoby. Jak to vypadalo, když si přišel, víš, představuji si první setkání, přijede ten z té kofoly, že to tady kupuje a že s náma chce mluvit. A ty říkáš, budeme to dělat bio a udržitelně tady v té krásné Rajecké dolině. A všichni nám sedí, říkají, jo. A živit nás bude kdo, když to tady bude všechno bio? Takže no tak musíme to spolu nějak vymyslet. Nebo jak to vypadalo, jak to fungovalo? Jo, to tak až tak jako ne, to bylo, my jsme vlastně se bavili o tom, že nějak jsme došli k myšlence, že je dobrý nápad vlastně udělat tu dolinu bio. Mm-hmm. Jo, to bylo na takovém podobném workshopu, co jsme byli spolu na té chalupě, ale x roku předtím. Když jsme jako tam měli hydrogeologii a vlastně ekologii a různé jiné odborníky z hydrometeorologického stavu, oni říkali, ty vody jsou fakt špatné. Jako jo. Mm-hmm. A jedna z těch cest, co tam uvedl jako příklad, byl myslím někde v Bavorsku, že ty vodárny vlastně, aby měly dobrou vodu pro lidi, takže jako se všemi těmi zemědělci kolem dokola dělají smlouvy na bio. A my jsme říkali, no tak to asi jako dobrá cesta, jak jako nebýt překvapený, že se tam jako něco dostane do té vody, tak jsme jako si zorganizovali takový meeting, jako spíš poradu s těmi místními zemědělci, no, starosty a tak. Zajímá, a tam jsme jim řekli, hele, pojďme toto zkusit. Jo? Jako, a oni jako velmi pozitivně fakt reagovali. Bylo to, že říkali, ano, super, to je rozumná řeč. Bylo to no, jakože tak super úplně, ale jako velmi rozumně. Jo? Oni vlastně jako většina těch lidí tam žije dlouho, takže dlouhodobě, takže mají jako nějaký vztah. Jo. Ta dolina, ona není to nějaká intenzivně zemědělsky využívaná oblast, takže i těch pár zemědělců, ten největší, ten řekli, jo, jasně, jako, když mi tady dáte dvě palety kofoly ročně na žně, tak já tady z toho udělám louku. Jo. Jo. Tady mě to pro mě není až tak důležité, jo. Tyhle pole, o které vám jde. Jo. Jo, takže to nebylo to tak úplně složité. Ta složitost nastává teďka spíš jako, že jdem dál a dál a říkáme, jako, tak musíme v podstatě skoro všechny ty vlastníky a lesy a hlavně to udržet, jo, jako, aby, jo, aby jak,
jako to neserodovalo zase, jo, to, i to počáteční na, jakoby nadšení, jo, a chceme to posouvat dál, jo, ta naše, jakoby vize byla, že to není jenom o tom jako ekologickém hospodaření, ale i o té místní ekonomice, jo, aby vlastně se z té doliny stala značka, která jim umožní v podstatě jako něco prodat taky navíc, jo, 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 tak jak to pořád uvádím na stejném příkladu, jako jak v té Kolíbě, co tam je kousek od nás, hromadu prodávají halušky s brinzou, jo, a ta brinza je z makra, jo, místo by byla od místního farmáře, protože pro něho to je jako jednodušší vlastně, že jo, jo. A my jsme chtěli, ať je jako, ať je pišný na to, ať jí může prodat o 50 centů dráž, ty halušky s brinzou nebo eurodráž, protože je to z těch místních surovin. Že? Jo. Ale tohle to mi zní velmi rozumně a velmi přirozeně. To jako určitě ano. No, akorát je... jako ty řetězce nejsou nastavené, jako u nás se to zpřetrhalo, že jo? Ti místní, jakoby ty vztahy kdysi, tak jak my to známe, my říkáme tomu švýcarská vesnička, jo? Jako, že to jim se podařilo to zachovat, i přes ten rozvoj, u nás se to za toho sociku přetrhalo a teďka jasně. Se to vlastně, oni tam znovu vznikli, ti zemědělci, malí, drobní, ale pro ně většinou buď to prodávají někde pod rukou tam sousedům, anebo to prodají někomu, kdo to od nich vykoupí, ale už to nevrátí jasně. Zpátky. Že? Jasně. A do toho je spoustu i norem, které tomu brání, které nevím, jak teda jsou vyřešené, na západě jsme to neřešili, jakože, já nevím, musíš mít nějaké jatka, nemůžeš, když jdeš do hotelu dodat jehně, tak ho nemůžeš porazit na dvoře, že jasně, jo? Jasně, musíš to něco splňovat a to jako vlastně odvádí tu místní produkci někam, kde se zpracuje, ale už se tam zase nevrátí. Vezmu to pořadě, zdroje, tedy voda. Řekl jsi, že je špatná voda. Máme špatnou vodu? Já jsem si roky myslel, že Česká republika má bohaté zásoby kvalitní podzemní vody. No, máme čím dál tím horší tu vodu. Jo? Jo? Neříkám, že ji máme špatnou, ale jako ta kvalita se zhoršuje. Chemie z půd prosakuje? Polutantů je hodně a hlavně umíme líp měřit. Jo? Takže, no víc toho poznáme. Takže ono to může jakoby... být i tak, že se dramaticky nezhoršuje ta kvalita, ale my o ní víc víme. Jo? Takže víme, že už se tam dostalo to a to a ještě to. Jo? Jo, jak říkají, a ta voda má obrovskou paměť, jo? A ta chemie jako má taky obrovskou životnost, takže nám jako ještě dneska se DDT dá najít v podzemních zdrojích. Aha. No? Aha. Jo, jo? A teďka ty různé ty pesticidy, oni jako se rozloží, ale rozloží se na jiné sloučeniny a ty ještě na jiné. Tomu se říká jako metabolity, jo? A oni jsou třeba z 8. generace tam najdeš, jakože ono se to po roce rozloží na něco, pak to se po dvou letech rozloží na něco a to na něco, to, a vlastně ty to nehledáš, takže nevíš, jo? Že to tam, jo, těch látek je pak tisíce, jako, které tam vlastně můžou být a ty nemůžeš dělat rozbor na tisíc možných sloučenin čehokoliv. Takže máš pocit, že to je čisté, ale najednou je nová metoda a zjistí, že to... Ale to tam fakt je. To tam jako doteďka jsi tam měl nuly, ale teď už tam nuly nemáš. Jo? Jo? A to je to, co se mění. Jo? Jo, takže to je jako... Říká nám to, že jako pokud chceme to zachovat čisté, tak je jednodušší to čisté udržet. Než to potom dekontaminovat. Než potom to dekontaminovat skoro není možné. Jo? Jo. Jo, to fakt pak je roky, desetiletí, než ta příroda to vyčistí. To jako u takhle malé země, jako je ta naše Česká republika, mě teda docela leká. To je pravda. Tam byly vysoké procenta pozemních vod a jako povrchových a to bylo 90% plus je nějak kontaminovaný nějakou chemickou látkou a jestli 60 plus podzemních. Máme v Čechách nějaké rajecké doliny? Určitě, jo, to zase, jo, to... Jako, podobný projekt máš někde v Čechách? No, ta voda, jako ještě právě záleží,
že pod jakýma vrstvama se ta voda skrývá, tak má různou dobu toho, jak se filtruje. A ta Rajecká dolina, to je jako dolomitní struktura, která jako relativně jako v krátké době profiltruje tu vodu. Jo. Takže tam my to vidíme jako v krátké době třeba jako 5-10 let. Jo. Jako, takže my to vidíme relativně rychle, ale máš třeba struktury, kde to trvá i tisíce let. Jo. To jsou ty různé vody z druhohor a tak, jo, co jsou někde. Jo. Takže to jsou určitě vody, které jsou třeba dobře chráněné, ale těch je málo. To není jako většinově ty vody jsou buď povrchové, anebo nějaké podzemní vrty, které jsou ale jako 100 metrů třeba. Jo, a ty struktury nejsou jako nějak jako... A to je spíš fakt pro hydrogeology. Jo. No, ale to je teda téma. Ideálně je fakt, pokud je to někde, kde není jako největší polutant jsou zemědělci, jo, bohužel. Jo, a to není jako jejich, chcou házet špinu na zemědělce, ale je to tak, že nejvíc je to, co vlastně my přímo dáváme do té půdy a to se postupně profiltruje. No a my takový podobný projekt, jako jsme spustili v Ondrášovce kolem, dokola, jako kdyby. A tam je to taky relativně jednoduché, protože to jsou zejména pastviny, jo, že to není vyloženě jako intenzivně využívaná zemědělská půda, je to nízký jeseník, takže to je fakt zejména krávy. Jo, a oni jako, sice to někomu může děsit, že ty krávy to vyčurají, oni jako relativně jako tak organicky znečišťují, jo, a nejde to velmi hluboko, jo, a není to tak intenzivně jako ta chemizace, no. Takže tam to máme taky certifikované kolem dokola a spíš jsme na začátku, jakože řešíme, tam jsou selektivně pozemky, jo, a řešíme, jak to jako zase udržet, zastřešit, jo, a pomoct tomu regionu, aby se rozvíjel. A takový nejtěžší projekt teďka máme v Krnově, tam už je to jakoby těžší, jo, tam už samozřejmě to je... A zase jako zdroj vody, nížina, který... Jo, a je tam poměrně intenzivní zemědělská činnost. Tam teda využíváme městské zdroje, ale to jsou taky podzemní. A vlastně snažíme se, aby jako se kolem těch zdrojů hospodařilo v biorežimech. A musím teda říct, že Krnov a starosta Krnova, že jsou úžasní, jako fakt do toho šlapou a snaží se i v zadržování vody, i v ochraně těch vodních zdrojů jako dělat maximum. Je voda, které se určitě nenapiješ? Tak nemám takovou vodu v okolí, jo? Že bych se určitě nenapil, jako že bych ji nedal do pusy. Nebo v obchodě, já teď opři se do konkurence. Ne, to nechci. Ale je vůbec třeba nějaká balená voda a nemusí říkat značku, kde by si řekl, ne, tak tohle to si fakt nekoupím? Tak ještě nedávno byly některé značky, které se dělaly vyloženě z vody z kohoutku, že jo. To už víceméně není. Byly fakt značky, že se prostě vzal normálně voda z vodáren, nebo se to nalahvovalo a prostě... Odchlorovalo a nalahovalo, jo. Takže, ale to už není. Spíš jako, tu vodu se dá rozdělit na takové, jako kdyby dvě základní skupiny, jo. Voda, kterou na denní pití, jo, takovou jako vlastně neperlivá, lahodná s nějakou nízkou mineralizací, nekontaminovaná samozřejmě, jako z podzemních zdrojů. Jako je třeba z Rajec, ale já vychvaluji jenom Rajec z těch konkurenčních, třeba z Natura, jo, je dobrá voda určitě, za Držbachu, jo, a tak. No a potom jsou ty jako minerálky vyloženě, mineralizované vody, které jsou jako jednak zajímavé chutí, jako takhle, jako z pohledu toho chuťového zážitku, protože voda má spoustu chutí, že? A zajímavé i z pohledu přímo minerálu a různých jako stopových prvků. Jo, to v našem portfoliu třeba z kalcia, ale i Ondrášovka, jo, je zajímavá voda. Můžu mít ještě pár otázek jako navíc? Jo, já první provedu, já mám takovou pěknou věc, jsme se dohodli s klukama a s dámama v Bushmanu,
že mi vyrábí, tady je napsáno Houseboat Petra Horkého. Tak a mám jako dárek pro lidi, co se mnou si přijdou popovídat. Tak třeba na nějakou cestu, na ten čaj z toho Lerosu, nebo tak jako. Děkuju. Díky moc. Děkuju. No, díky. Děkuju, díky. Díky, že jste poslouchali až do konce. Předem také díky za komentáře a debatu pod videem. A také díky za každý like i odběr. Když si je zakliknete, neuteče vám pokračování tohoto povídání, kde jsme se bavili o tom, jak se dá spojit rodina a biznis, a také jaký má Janis Samaras recept na podnikání, jakými pravidly se řídí on sám. Mějte se prýma, váš Petr Horký. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.